Dojeli mlčky společně až do míst, kde se les stal tak hustým, že nebylo navíc než pár metrů pořádně vidět. Henryho pálilo tolik otázek. Ale nechtělo se mu mluvit. Bylo to tak atmosférické, tak dokonalé, že jakékoliv slovo by to zkazilo. Až nakonec Zoe přeci jen koně zastavila. Seskočila z něj a Henry ji následoval. Jak jsi věděla, že potřebuju pomoc? Vydechl konečně Henry. Viděla jsem ho. Toho, co už mi byl tolikrát v patách. Nech mě hádat. Marik? Přesně ten. Bylo mi jasný, že nás viděl už podle toho, jak málem vyrazil dveře. Takže jsi přeci jen zůstala a čekala na mě? Nevěř si tolik. Dělala jsem to kvůli sobě. Byl jsi... a pořád si... hrozbou. Musela jsem mít tvé další nejbližší kroky pod kontrolou. Chvíli stáli mlčky proti sobě. Zoe vypadala, jako kdyby nad něčím horečnatě přemýšlela. Pak si povzdychla, vytáhla luk, natáhla šíp a namířila ho na Henryho. Ale no tak, vážně. To je nějaká tradice? Vím, že ti řekli, kdo jsem. Něco zvláštního říkali, ale já jim o tobě neprozradil nic. Vím, že víš o té odměně, nemůžu nic riskovat. Řekla Zoe, jako kdyby se k něčemu přemáhala. Tak proč jsi mě zachraňovala, když se mě stejně chystáš zabít? Zoe se mu podívala zpříma do očí a její pohled se změnil na jiný. Já nechci. Ale přemáháš se k tomu, vidím to na tobě. Já se přemáhám. To neudělat. Nevěřím ti, řekl Henry a udělal o krok blíž. Nehýbej se. Henry však pokračoval dál. Zoe se třásly ruce. Nepřibližuj se, nenuť mě. Henry však došel až k ní. Vzal si od ní luk, aniž by kladla jakýkoliv odpor. Něco mi říkalo, že to neuděláš. Tehdy předtím věřím, že jo. Neměl jsem pochyby. Ale teď? Nevrátila ses pro mě jenom tak. Tiše ho sledovala. Henry čekal, že ho požádá, aby jí vrátil luk, stejně jako předtím, když chtěla zpět nůž. Ale to se nestalo a tak pokračoval. Ať už tím sleduješ cokoliv, nepřišla jsi mi ublížit. Stejně jako já nechtěl ublížit tobě, když jsem tě potkal poprvé. I podruhé. Něco však stejně nebylo v pořádku. Henry, jdi pryč. Proč? Prostě jdi, hned. Jen tak tam stála. Pohled jí padl k zemi. Nikam nepůjdu. Co je to s tebou? Jdi pryč! Praštila sebou k zemi. Kůň se lekl tak, že se rozběhl kamsi do šera. Zoe, co ti je? Jsi v pořádku? Pokusil se jí zvednout, když mu najednou vytáhla nůž z kapsy a bodla ne jednou, ale dvakrát do nohy. Henry zaklel bolestí, když se mu podlomily nohy. Bolelo to tak moc, že chvíli ztratil ponětí o tom, co se děje. Ne, to jsem nechtěla. Henry otevřel oči. Klečela u něho Zoe, na jejíž tváři nebyla ani zmínka po onom zvláštním chování. Promiň, já se neovládla. Henry ji však hrubě odstrčil. Vypadni, běž ode mě pryč! Křikl, zatímco se snažil postavit. Nevěděl, jestli je to bolestí nebo frustrací z jejího chování, ale měl na ní příšerný vztek. Zoe se ani nehla. Jen klečela na zemi s vyděšeným a zmateným výrazem. Postavil se konečně na nohy. Rána bolela znatelně, Henry však po překonání prvotní bolesti byl schopný chůze, ač kulhal. Ještě jednou něco křikl na Zoe. Ta se zvedla, pozbírala si své věci. Na chvíli se zarazila, jako kdyby chtěla něco říct. Nakonec ale vyrazila rychlým krokem opačným směrem. Slunce už zapadalo, každou minutou byla větší a větší tma. Henry uvažoval, jaký smysl má v tomto lese někam ve tmě chodit. Nakonec se rozhodl, že alespoň kousek by ujít měl. Nechtěl zůstávat tady, kde se jejich cesty rozešly. Nevěděl, co od ní čekat, a v žádném případě se mu nelíbila představa, že by se vrátila uprostřed noci. A přeci jen ještě nebyla až tak úplná tma, aby nemohl kousek ujít. Využil zbývající čas a vydal se lesem na opačnou stranu, než odešla Zoe. Měl stále větší problémy rozpoznávat jednotlivé stromy a větve. Neustále směřoval k nějaké skále, kterou používal jako orientační bod. Jak se ke skále blížil, povšiml si otvoru v ní. Zamířil k němu. Byla to jeskyně? Henry se na chvíli zastavil a zauvažoval. Může ústit kamkoliv. Můžou v ní být nějací cizinci? Nebo zvířata? Jsou tu vlci? Medvědi?
Před nějakou dobou zahlédl jelena. To znamená, že tu musí nějací lesní tvorové být. A odkud by vůbec znal vlky a medvědy, kdyby neexistovali? Nakonec se rozhlédl po okolí a usoudil, že nahlédne dovnitř. Byla v ní úplná tma. Aby ne, však venku také už téměř nebylo vidět. Zdálo se, že je to jen jakýsi výklenek, sotva pár metrů dlouhý. Henry si sedl ke stěně a vydechl úlevou. Opřel se o chladnou stěnu a zhluboka se nadechl. Co se to vůbec děje? Jak se tu ocitl? Proč si nepamatuje nic z minulosti? Proč má pocit, jako kdyby se ocitl v jiném světě? Proč mu tolik věcí dává smysl a jiné vůbec? Jak to, že ví, jak rozdělat oheň? Ale už neslyšel o tom, kdo ví, co to tehdy zmínila Zoe, že prý je toho voda plná. A vůbec ta Zoe, co je zač? Je to na první pohled malá mladá holka, na druhou stranu možná blázen a zabiják? Říkali to v té hospodě. A přeci sám viděl, jak zabila několik lidí jako nic. Konec konců chtěla zabít i jeho. V jednu chvíli z ní měl pocit, že mu věří, že mezi nimi vzniklo nějaké přátelské pouto a najednou se promění v tu chladnou, kdo ví co. Měl jí nechat jít? Byl na ní opravdu naštvaný, ale zase byla i užitečná. A nakonec usmál se sám pro sebe i hezká. Jak Henry přemýšlel a uvažoval dál a dál, ani si neuvědomil, že má zavřené oči. Dech se mu zpomalil, hlava padla na stranu a ponořil se do světa snů. Uviděl ji. Stála tam, jen se na něj dívala. Ty ses vrátila? Zoe se usmála. Vrátila jsem se. Oči jí začaly zářit rudě. Úsměv se měnil v čím dál děsivější. Pro tvoji hlavu. Henry vykřikl, když se na něj vrhla. Bodala ho znovu a znovu, ale necítil bolest. Naopak se dusil. Měl obličej plný vody. Ale proč to nerozuměl? Chtěl Zoe odstrčit, aby ho nechala být, ale nemohl se jí dotknout. Ten je nějakej divnej. Myslím, že potřebuje ještě dávku. Erde Kýbl. Ozvalo se šplouchnutí a Henry zase nemohl dýchat. Otevřel oči. Někdo mu na obličej chrstl už zřejmě druhý kýbl ledové vody. Co to sakra děláte? Zamumlal, zatímco si otíral oči. No mrskal jste tady sebou jako blázen a křičel nějaký blbosti, tak jsme vás chtěli probrat. Henry konečně zaostřil. Spatřil nad sebou dva muže a jednu ženu. Jeden z mužů držel v ruce kýbl. Povšiml si nedaleké studny, kterou neměl šanci v noci zaregistrovat. Spíte nám tady ve výklenku, kde skladujeme kýble s vodou, tak se nedivte. Prohlásil ten bez kýblu. To byl jenom sen. Jo, všimli jsme si, že se vám něco divného zdálo. Já jsem Tom, tohle je Ert a Lily. Ukázal na své společníky. Já jsem Henry. No, a co tě sem přivádí, Henry? Já vlastně nevím. Prohmátl si oči a zabořil hlavu do dlaní, jak si po náhlém probuzení potřeboval utřídit myšlenky. Hledal jsem místo na spaní. Aha, a to běžně spíš takhle v lese? Ne, já vlastně netuším. Řekl Henry a chtěl se postavit. V tom se ozvala bolest z rány v noze, Henry zaklel a skácel se k zemi. Co ti je, Henry? Ale to jen bodný zranění. Nemáte tu někde doktora? Tady Lily je lékařka. Ukázal na ženu vedle, která dosud neřekla ani slovo. Teď se však se zájmem sklonila k němu. Byla to vysoká žena s hnědými rozpuštěnými vlasy. Zranění kde? Henry vyhrnul nohavici a ukázal jí zranění. Nohu měl celou od krve. Žena se ran nepatrně dotkla a prohlížela si je s naprosto neutrálním výrazem, jako kdyby to dělala denně. Standardní bodnutí, slabší, ztráta krve malá díky strupům. Otočila se na své dva společníky. Doneste mi Mordrian. Mordrian? Podivil se Henry, zatímco Tom ihned vyběhl kamsi do lesa. Lily na něj chvíli se zájmem hleděla. Samozřejmě, máš na něj nějaké negativní reakce? Ne, tedy já nevím, co to je. A čím si běžně léčíš zranění? A kdo vlastně jsi? Voják, lupič, lovec? Je to složitější. Ztratil jsem paměť. Ty si nepamatuješ nic? Ne, jenom svý jméno.
To je fascinující. Fascinující? Mně to spíš přijde pěkně na hovno. V medicíně věříme, že ztráta paměti nás očišťuje, i když jí úplně nerozumíme. Jo, cítím se trochu až moc očištěnej. Chci říct, že si nepamatuju vůbec nic. Mezitím se vrátil Tom. Erd celou dobu stál vedle opřený o strom a zamyšleně poslouchal. Tady máš zlato. Podal Tom Lily lahvičku. Žena začala ihned potírat rány jakousi mastí. Takže vy jste manželé? Ptal se Henry, když zaslechl Tomovo oslovení, aby řeč nestála. Už to bude 6 let. 6 krásných let. Je moje slunce. Lily se vůbec poprvé usmála a udělala na Toma gesto symbolizující poslání polibku. Takže Henry, odkud ty seš? On ztratil paměť. Cože, to vážně? Vyvalil oči Tom a sedl si do trávy naproti němu. Jo, je to dost nepříjemný. Nepříjemný? To je přece boží požehnání. Reinkarnace duše. A jak dlouho už? Asi den. Probral jsem se tu včera. Jen tak, v lese. Ty jo, to máš štěstí, že tě nikdo dosud neokradl nebo nezabil. Takže ty ani nevíš, odkud seš, kde ses narodil, kterýmu království příslušíš? Henry zavrtěl hlavou. Erd obdivuhodně hvízdl, Tak to je nám ctí bejt první, koho si potkal. řekl Erd. My jsme ještě ti hodní. Ne teda na všechny, ale jsme. No, vlastně jsem... Začal Henry, ale zarazil se. O Zoe nesmí mluvit. Už ne. Nestál o další problémy. Ta holka přinášela jen smůlu. Vlastně jsem ještě vůbec na nikoho nenarazil. No, Henry, tady jinak narazíš na různý lidi? Některý by tě okradli, vykuchali a pohodili někde v lese? Dokážeš si to představit, že bys narazil na někoho, kdo bude mít zlý úmysly? Až moc živě. Lily se zvedla. Bude to trvat pár dní, ale snad se ti rány zahojí. Možná budeš mít pár jizev. Díky. Nemáš zač. Takže, co vy jinak vůbec děláte? No, my obchodujeme. Sbíráme po lese všechno, co okolní vesnice potřebují a prodáváme jim to. Vynáší to? Ptal se Henry dál a cítil, jak ho Lilína mast příjemně pálí. Měl z toho pocit, že se mu zranění hojí. Ale jo, vynáší. To víš, lidi nechtějí moc chodit do lesů sami. Ale když se tu vyznáš, tak víš, kam jít a máš se čím bránit. Poklepal prsty na meč na opasku, kterého si Henry dosud nevšiml. Henry se cítil podivně unaveně. Přemýšlel, co dál říct, ale ticho přerušil Erd. Jindy se taky živíme lovením lidí, když někdo někoho hledá. Aha, a koho hledáte? Tak obecně různý lidi, kteří jsou prohlášený králem za hledaný. Občas si nás i někdo najme. Dostaneme popis, někdy náčrtek obličeje na papíru a přibližný místo výskytu. A tak hledáme. A koho teď vůbec hledáte? Ty se ptáš, jako kdybys byl jeden z těch hledaných. To asi nebudu. Leda, že by mě hledal někdo, kdo mě znal, než jsem přišel o paměť. Takhle to nefunguje. Hledáme hlavně lidi, který chce král zabít. Žádný ztracený příbuzný nebo tak. Ty, ať si hledají lidi sami. Momentálně tu máme na seznamu nějakýho rybáře, co někde kradl. Moc jmen teď nedostáváme. Jsou za to sakra dobrý prachy. Už jsme vlastně přemýšleli, že bychom snížili laťku. Spousta ženských hledá svý manžílky, který jim zahnuli a zdrhli, ale zaplatí almužnou. Leda, že bychom chytili ten zlatý hřeb, to by byl pak život jako v pohádce, že jo, Erde? Erd zakroutil hlavou a povzdychl si. Ale no tak, jsem ti říkal, že... Hele, někde tu prej běhá, ale dlouho jsem nebyl nikde v obci pro novinky. Snad zítra tam pojedu. Běhá, ale mě to nějak nezajímá. Moc problémů, zbytečně se do něčeho uvrtat a pak nám král stejně nic nezaplatí. Jsem ti to říkal už tolikrát, že je to bez tak stejně všechno podvod tyhle ty prachy. Za velký ryby se neplatí. Tolik peněz na světě ani není. O kom to mluvíte? Jo, dyť já zapomněl, že ztratil paměť. Praštil se do čela Erd. Už dlouho tu všechny terorizuje taková děvka. Král z Naes Frey je na ní obzvlášť vysazenej
a vypsal na ní odměnu bůh ví kolik zlatých. Henry mu se zrychlil tep. A co dělá, že lidi tak štve? Zabíjí, sleduje lidi, vraždí je, okrádá. Je to stělesněný zlo, tahle děvka. Ale proč to dělá? Prej se mstí nebo co? Mávl rukou Tom. Každopádně zabila už tolik lidí, že je odepsaná. Bejt jí, tak si hodím pro vás sám, protože až jí někdo dostane, tak ti garantuju, že ji rozsekají zaživa na kousky. Tolika lidem zabila přátele. Jo, děvka jedna zasraná, škoda se rozčilovat. Henry se zamyslel. Není pochyb, mluví o Zoe. Opravdu je tak zlá? Ticho přerušila Lily. Zabila mi celou rodinu. Jestli mi někdy padne do rukou. To je mi líto. A proč to udělala? Protože? Otočila se Lily pomalu a hlas se jí třásl vztekem. Protože propaguje jakousi svoji víru. A myslí si, že každý, kdo souhlasí s králem, je jejím nepřítelem. Údajně jí můj bratr měl dovést k nějakým informacím. Ale byl to jenom sedlák, co pro boha měl jako vědět. Jo, byl bejval dobrý chlap. No nic, je třeba pokračovat dál. Hele Henry, jestli nemáš co dělat a chceš si vydělat nějaký peníze, tak se k nám můžeš přidat. Jo, stejně. Třeba si vzpomenu na něco ze své minulosti, že? Uplynulo několik dní. Henry trávil čas tím, že pomáhal svým novým přátelům se sbíráním či výrobou věcí, které pak Ert vozil kamsi mezi lidi do obce. Vracel se s mincemi, které pak vždy s úsměvem rozdělil mezi celou skupinu. Henry si nestěžoval. Měl kde spát, měl peníze, ač netušil, za co je utratí. A především měl jídlo a vodu. Občas, když vyrazil do lesa s něčím pomoct nebo něco najít či pozbírat, slyšel podivné zvuky. Měl opět pocit, že ho někdo pozoruje. Ale nikdy nikoho nezahlédl. Přisuzoval to své neznalosti lesa. První 3 dny hodně myslel na Zoe. Občas cítil úlevu, že vůbec setkání s ní přežil. Zvlášť při těch chvílích, kdy na ní padla řeč a Ert, Tom a Lily si zanadávali na její adresu. Občas však měl pocit, jako kdyby ta zvědavost vytvářela touhu ji znovu spatřit. Míval tajně pocit, že ho její záhadnost přímo přitahuje a fascinuje. Bylo pozdní odpoledne. Ert s Tomem šli cosi vyrábět a na Lily padl úkol vydat se někam do vesnice. Henry seděl na pařezu v lese kousek od jejich tábořiště. Ze zamyšlení ho vytrhl jakýsi řev. Křik přicházel směrem, kde byla chýše sloužící ke skladování materiálu. Henry se rychle rozbil zpět, aby se podíval, jestli se někomu něco nestalo. Někdo na něho mával z dálky a Henry rozeznal Tomův hlas. Cože? Vykřikl Henry a dále běžel. Dělej, rychle! Henry běžel, co mu nohy stačily. Konečně doběhl k chýši a uviděl ve dveřích Toma. Ten se tvářil nesmírně nadšeně a s úsměvem Henry ho zatáhl dovnitř. V chýši stál Ert, jehož stín, tvořený světlem z louče, zakrýval postavu na zemi. Henry se na ní pořádně podíval.